Ahoj děti. Tak už tu máme listopad. Všimli jste si, kolik je spadaného listí ze stromů? Dnes si povíme něco o zdraví. Nevlídné počasí, zima, vlhko a málo světla totiž může způsobit, že naše tělo nebude tak odolné vůči bacilům. O bacilech hezky vypráví seriál Byl jednou jeden život. Já o nich tedy vyprávět nebudu. Raději vám řeknu, co všechno můžete udělat proto, abyste zůstali odolní. Na prvním místě je dobrá nálada. Ano, nedivte se. Když je vám dobře na duchu, tak i na těle. Radujte se, z čeho můžete. Určitě vám k tomu mohou pomoci kamarádi. A to tím, že vy pro ně něco uděláte. Třeba někoho pohladíte, nebo mu dáte drobný dáreček, nebo mu řeknete něco hezkého. Když uděláte radost druhému, on ji přenese zase zpátky na vás. Choďte brzy spát a zdřímněte si i po obědě. Spánek má neuvěřitelné schopnosti. Není to jen odpočinek. Spánek posiluje odolnost těla, zlepšuje náladu a také schopnost se něco nového naučit. Jeste zdravě, to znamená hodně rozdílná jídla. Zvláště v tomto období jsou velmi důležité vitamíny. Ty se nachází v ovoci a zelenině. Vitamíny v práškách příliš nefungují, věřte tomu. Dostatečně se pohybujte. Ve školce máte pohybu dost, ale až z ní odejdete, běžte se ještě proběhnout raději ven, než abyste se usadili k televizi či jiné elektronice. Tak vám přeji pevné zdraví a brzy na viděnou. Ahoj!